Dobrý den, jmenuji se Jan Mička a ve své středoškolské odborné činnosti s názvem Dramatická výchova ve vzdělání a scénář divadelní hry ve francouzštině jsem se, jak už název napovídá, věnoval divadlu ve vzdělání, zvláště pak ve výuce francouzského jazyka. Toto téma jsem si vybral z důvodu mé záliby v cizích jazycích, které rád studuji a rád si v nich hledám různé zajímavosti. Dále jsem již 3. rokem členem francouzského divadla na naší škole, které věřím, že má pozitivní vliv na vztah studenta k tomuto krásnému, ale těžkému cizímu jazyku. A dále bych se francouzštině a především učitelství rád věnoval i při svých vysokoškolských studiích. Cílem práce bylo napsat divadelní scénář pro studenty ve věku asi 14 až 16 let, kterým bych mohl poukázat na nějaký problém dnešní doby. Tímto problémem se stala šikana, a to poté, co jsem se dozvěděl o sebevraždě 15letého chlapce ve francouzském městě Poissy, který právě spáchal sebevraždu poté, co byl soustavně po dobu několika měsíců šikanován svými spolužáky a tento nátlak nevydržel. Hru dále zkouším se skupinou dobrovolníků z vizí premiéry na večeru francouzského divadla. Dále bych tento scénář rád sdílel na internetové stránky Le Proscenium, kde by si jej mohli najít třeba i nejen amatérské divadelní soubory. A nakonec mým osobním cílem bylo zlepšení se ve francouzském jazyce. V teoretické části jsem vycházel převážně z bakalářských a diplomových prací. Některé informace jsem čerpal rovněž z literatury či z internetových stránek. V praktické části jsem se nechal inspirovat již zmíněnými událostmi ve Francii, které jsem dále upravil dle své fantazie a za pomoci své konzultantky, magistry Jany Šamas, která využila svých dlouholetých zkušeností s prací s divadlem, jsem je převedl do psaného divadelního scénáře. Teoretickou část jsem rozdělil na 2 části. Dramatickou výchovu napříč historií a francouzské divadlo při Cyrilometodějském gymnáziu v Prostějově. U dramatické výchovy napříč historií nejprve krátkým odstavcem popisuji, co to vlastně dramatická výchova je. Dále už se přesouvám k tomu historickému hledisku, kdy popisuji dramatickou výchovu od dob středověku, přes výrazný posun v době humanismu a pádu v době baroka, až po 19. a 20. století. Dále krátkým odstavcem popisuji, jaké místo má dramatická výchova v dnešním vzdělání a že je rovněž zařazena do kurikula a škola tak může dramatickou výchovu zařadit jako předmět. U francouzského divadla při Cyrilometodějském gymnáziu charakterizuji fungování a vznik divadla. Rovněž popisuji zájezdy na divadelní festivaly, jako například na festival Fetliv ve francouzském Saint-Malu, odkud pochází tento snímek v prezentaci. Samostatnou podkapitolu si zasloužila i oblíbená akce Večer francouzského divadla. A nakonec popisuji, jakými způsoby se dají vybrat inscenace pro naše francouzské divadlo. A také, že jedním z těchto způsobů je i sepsání vlastní autorské hry, pro což jsem se rozhodl i já sám. Tímto se přesouváme k mé praktické části. Tu jsem rozdělil na 3 sekce. Tvorba scénáře, od scénáře k divadelní hře a nakonec samotnou podobu scénáře. Pro lepší přehlednost jsem rovněž vytvořil český překlad hry a také plakát, který slouží jako pozvánka na první veřejné představení hry při již zmiňovaném večeru francouzského divadla. Než jsem však vytvořil tu verzi scénáře, kterou nyní zkoušíme v divadle, předcházely ještě 2, řekl bych, ne tolik kvalitní verze. Ty nyní krátce shrnu. V první verzi je žačka Celia šikanována svými spolužáky a opovrhována svým otcem. Jediný, kdo se k ní chová hezky, je její profesorka Marie Leroy, která však už od počátku neměla dobré úmysly, žačku nakonec unese, psychicky týrá a nakonec i zabije. Ovšem se svou konzultantkou jsme se shodli, že tato verze je poněkud dramatická a nemá ani špetku pozitivního myšlení. Proto jsem začal psát druhou verzi scénáře. V té je opět žačka Celia šikanována svými spolužáky a opovrhována nejen svým otcem, ale i celým učitelským sborem, opět kromě profesorky Leroy. Ta se žačkou naváže blížší kontakt, ovšem bohužel pro profesorku se Celia rozhodla spáchat sebevraždu a všechno obvinění, že ji k tomu dotlačila, padnou právě na učitelku.
Tato verze končí krátkou scénou ve vězení, kde profesorku přijde navštívit duch mrtvé studentky. Ovšem v této verzi byl děj velmi komplikovaný a v rámci našeho amatérského francouzského divadla prakticky neproveditelný. A tak jsem začal psát poslední, finální verzi scénáře. V ní je hlavní postava Celie už více charakterizována jako uzavřený knihomol, který žije pouze pro svoji knihu Stmívání, kvůli které je rovněž šikanována, stejně jako kvůli své váze. Hra je rozdělena na 5 scén. První scéna má diváka uvést do děje. Charakterizuje divákovi Célin charakter a ukazuje dívku, která polehává ve svém pokoji a čte si pasáže ze své oblíbené knihy a opěvuje hlavní postavu Belu a jejího přítele Edwarda, do kterého je i samotná Celia zamilovaná. V další scéně už se nacházíme ve škole. Zde už je vidět šikana Celii, ostatní spolužáci se jí posmívají, kradou její knihu a žertovně citují pasáže z ní. Zasáhnout musí až profesorka Leroy, která donutí ostatní, aby se Celii omluvili. Jedna spolužečka, Saha, však odmítne, místo toho Celii opět urazí a ta se tak rozhodne utéct domů. Tam už na ní čekají její rodiče. Ti se svou dcerou problém chtějí řešit, nicméně se to zvrtne a místo toho se spustí hádka mezi rodiči. Úplně zapomenou na svou dceru, která nakonec na scéně zůstane sama a tím se plynule přesouváme do 4. scény. Ta se odehrává pouze v hlavě hlavní hrdinky. Kolem Celie se vytvoří siluety postav a jejich spolužáků a rodičů, kteří stále dokola opakují nějakou nadávku a pomalu se k ní přibližují. Celia to nevydrží, psychicky se zhroutí a rozhodne se pro nejhorší, sebevraždu. V poslední 5. scéně už vidíme hlavní hrdinku dávat hlavu do oprátky. V poslední moment však přiběhne její profesorka Leroy a Celiu zachrání. Zde hra končí. Scénář by nebyl scénářem, kdyby neobsahoval doplňky. Těmito doplňky myslím například scénické poznámky, které mohou popisovat, jakým tónem daná postava říká určitou repliku, či kde se kdo při určité části scény nachází. Aby hra nebyla místy pouze tichou pantomimou, na pozadí hraje rovněž i hudba. Tu jsem samozřejmě vybíral podle právě se odehrávajícího děje, tedy například v první scéně, kde Celia pouze polehává ve svém pokoji, hraje na pozadí romantická hudba, naopak v poslední scéně hraje více dramatická a vážná hudba. Nyní se přesunu k samotným zkouškám ze studenty. To probíhalo s 9 dobrovolníky, 8 dívkami a 1 chlapcem, kteří se učí francouzsky 4., respektive 5. rokem a jejichž úroveň je asi na úrovni A2 až B1. Zkoušky jsme domluvili na každé druhé úterý od 14 do 16 hodin. Za sebe musím říct, že mě tato spolupráce velmi baví. Ze začátku jsem se obával, ale nakonec hned po první zkoušce všechny obavy zmizely. Vždy se na každé zkoušce velmi nasmějeme a nebo mě také baví, že spolu řešíme a diskutujeme o tom, jak například zahrát určitou část scény, protože jak z pohledu žáka, tak teď už i vedoucího vím, že je vždy důležité být si navzájem vstříc. A abych zmínil i nějakou nepříjemnost, tak při druhé zkoušce přišly pouze 4 studentky, ovšem tento problém měl jednoduché řešení, jelikož všechny 4 hrají postavu spolužáků, tak jsme mohli stále dokola opakovat druhou scénu. Díky své středoškolské odborné činnosti jsem se zlepšil ve francouzském jazyce, převážně tedy v psaném projevu. Povedlo se mi napsat divadelní scénář, který rovněž aplikujeme ve výuce, s vizí prvního veřejného představení na Večeru francouzského divadla. Dále bych tento scénář rád sdílel na internetové stránky. Toto sdílení však proběhne s největší pravděpodobností až po prvním veřejném představení. Děkuji za pozornost.